je zatažená s trvalým... Jaroslav Zvára, koordinátor jednotného systému dopravních informací, děkujeme. Naslyšenou. Sníh narušil i dopravu v hlavním městě, kvůli tomu pražský dopravní podnik a technická správa komunikací svolali zasedání krizového štábu. Těsně po jeho skončení je teď hostem Radiožurnálu dopravní ředitel dopravního podniku hlavního města Prahy Petr Blažek. I vám přeji hezký večer. Dobrý večer. Jaká je situace v pražské dopravě? Některé zprávy mluví až centimetrů sněhu a teplota tam klesla na 20 stupňů pod nulou. Situaci sleduje náš spolupracovník ve Spojeném království Milan Kocourek. Hezký večer do Londýna. Hezký večer i vám. Ovlivnilo snížení provoz nějak na britských letištích? To je to, co asi Čechy nejvíc zajímá. Je to tak, já sám jsem teda ve Voltonu na tom, že u Londýna, nikoli přímo v Londýně. Díky. Jeden černoch na edinburské letišti, které dnes bylo zavřeno. A sobotem tak mě toho je asistenční služba a udržují ho silničáři. A je to tam bez kolonky, takže já nevím, do chvílky už to bude. Teď přišel posluchačský dotaz od paní Zikánové. Zaměříte se také na podpis do